Hola, hola. Tak, musím říct, že než jsem to teď spustil, tak jsem si říkal, bože můj, já jsem ale zmatený. No, stane se to. A vítám vás u nového kartovzletu. Kartovzletu na týden od 12. do 18. dubna. Řekněme to takto, mám tady připravené karty. Vůbec ale netuším, asi jako vždycky, jak to bude. Mám tady hvězdné poselství. Já jsem si nevyndal z krabiček, které je pravdu řek. Grožňanský mysterium necítím. No, padlý andělem. Děle hvězdního avala tu mám. Kafičko jsem si udělal druhý. Ale já jsem dneska odpočatý. Já jsem se včera v noci díval na dva horory. Ten první byl tak strašidelný, že ten druhý to byla taková vyprávěnka na dobrou noc. Já jsem se díval na horor, to se jmenoval Hereditary. Děsivé dědictví. To je teda mazec. A teď se na něj můžete podívat a můžete hádat. A do té doby, co mi teď přišlo tak vtipnýho. Teda musím říct, že jsem se fakt tak jako dlouho nebál. Ale jak se na to člověk dívá sám a ve tmě. Horory jsou dobrý v jedné věci. Uvolňuje se u nich velké množství strachu, který v sobě máme zavřený. Takže se pak člověk cítí jako uvolněný. Jako není nic osvěžujícího, než se pěkně vyděsit, vylekat a uvolnit takovýto napětí, sevření. Přičemž tady ten horor je zrovna jako, že pořád přitahuje ty šroubky. A není to takovej klasický horor, abyste si nemysleli. Je to takovej horor, kde ten režisér vytváří situace, kde diváka dostává mimo komfortní zónu. A ne skrz klasický lekání. A tak se vám v průběhu toho filmu stane i to, že jak to říct, sympatizujete co chvíli s jinou postavou, byť jste před chvílí byli nakloněni nějaký jiný. Jako ne, že by to zavařilo hlavu, to mě třeba ne, ale pravdou je, že člověk by měl u toho hororu být jako velmi vnímavý k detailům v tomhle případě, protože ty detaily skládají to rozhřešení. Moc často se mi nestává u filmu, abych nevěděl, co bude. Doporučoval bych vám, pokud se na to budete dívat, nebo chcete se na to podívat. A já jsem si to stáhnul z úložto. Pošeračíši, zase si ukrad film. Co jsem to chtěl říct? No vidíte, už nevím, že to pryč. Tak. Jo, nečíst recenze předtím. Oni stejně toho moc nepovědí, jak jsem tak zkoumal, ale potom. Nicméně je opravdu pěkný si užít ten zážitek od začátku do konce a říkám, pokud se budete dívat, nejlíp i se sluchátkama, protože zvuk, ten je tam úplně vymazlený. A co ještě? No, je to vymazlený celý. Hraje v tom báječná Toni Collette. Já ji už obdivoval ve filmu Hodiny. Před lety.
No a tohle je opravdu nářez. Ve smyslu, jak člověk až do poslední chvíle vůbec neví. Já jsem se totiž shodou okolností předtím na Netflixu díval na film stejného režiséra. Tam je Slunovrat. Slunovrat je taky horor, ale je velmi překvapující, jak dokáže ten režisér na zelený louce během slunečného, vlastně tam není chvíle, kdyby tam byla tma, když to takhle řeknu, jo. Dokáže vybudovat tak takový napětí, takovou atmosféru, že si člověk vůbec nedokáže představit, jak to udělal. Zajímavý. Jakože jsem si nemyslel, že mě tak třeba vtáhne ten film. Ale dokáže krásně budovat ty vztahy mezi těma účastníkama. A jak jsem třeba hovořil o Čarodějnici, nebo o tom druhém hororu, který mě tak nechytnul, bylo zajímavý, jak zase v tomhle případě ten režisér mě vůbec nedokázal jakoby vtáhnout do těch vztahů. Jo, nedokázal mě vtáhnout do toho děje a byl jsem tam jenom jako pozorovatel. V těchto dvou případech, přičemž si myslím, že v Hereditary, v tom děsivém dědictví mnohem víc, mě dokázal úplně vtáhnout do toho dění. A musím říct, že jsem dlouho u hororu nepoužil takový to, že něco řeknu, abych to shodil, protože jsem se tak bál. A tady se mi to poprvé stalo. Jakože v jednu chvíli, to už bylo téměř ke konci, jsem musel říct, no jasně, probudí se a nerozsvítí si, že jo? A pak jsem si říkal, když já vstanu doma v noci, jestli si rozsvícím. Někdy jo. Ale v tom hororu už to bylo tak děsivý, tak napjatý, že už jsem to musel komentovat nahlas, jakože, abych se tolik nebál. No nicméně, spál jsem potom jak budulínek, takže pokud chcete spát jako budulínek, puste si tenhle ten film. A zase se směju a kdo se podívá, možná potom zjistí proč. Tak, to by bylo. To by bylo. Tak, já se tady zamíchám Anděle hvězdného Avalonu. Nevím, proč mi to tak teď chodí. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jestli jste náhodou ten horor už neviděli, protože on nevím, z jakýho je roku. Mimochodem, kdybyste hledali trailer, tak trailer vůbec nic nevypovídá o tom filmu, jako. To je úplně zavádějící. Ale, jakože úplně o něčem jiným ten film potom. A Vagaviel, svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz si na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh a dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No. Vagaviel. Dobře, to je první karta. Vagaviel. Jsem si tady vystavil jakou pyramidu z těch krabiček a teď se mi tady tak jako drolej. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Možná nám konečně někdo svěří nějaký úkol. Na něco jsme čekali do této doby. A je v tom vyšší odpovědnost. Je to určené přímo nám. Je to strachu zbavující. Tím, že přejímám odpovědnost za to, co mi bylo svěřeno.
Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Nevím, proč mi teď vybavuje písnička Jsem zkažená z indického seriálu, který jsem nedávno viděl, kde postava kurtizány zpívá Jsem zkažená a tak to tak jako modeluje. A přijde mi, že dát svému nitru hluboké a upřímné ano je vlastně jakoby naprosté přijetí svých stinných stránek. Přijetí, nevyloučení. Dobře, pšt. Co se děje, račníš? Ještě něco jiného. Dobře, to je moje. Jo. Každý z nás má nějaký svůj vnitřní proces. Někdo to má třeba tak, jak jsem řekl. Někdo to může mít úplně jinak. Každý z nás prochází. Zase je to nějak. Zajímavý. Dobře. Svěřený úkol. Tak, co nám svěřujete? To je otázka. Co nám svěřujete za úkol? A kde si myslíte, že najdu tu odpověď pro nás tady? V nějakých kartách, nebo mi to jen tak přijde? Ještecký tyčenky, dobře. Já jsem vůbec nečekal. Ale dobře. Jaký je ten svěřený úkol? Sedmička. Pojďme si to přečíst. Přestože dosáhl vysokého postavení, nestaral se moudrý Lu o pozemské statky. Místo toho připravoval pilule nebeské a ve své hliněné výhni kul nesmrtelnost. Tato tyčinka nosí velké štěstí. Váš život se brzy zlepší a možná získáte velké bohatství. Plány, které právě realizujete, zřejmě uspějí a dovedou vás k velkým ziskům. Jste-li nemocní, brzy se při správné léčbě uzdravíte. Můžete také očekávat návštěvu ze zámoří a váš osobní život bude šťastný a spokojený. Dobře. Síla přichází ve dvou podobách. Jako dočasná síla, kdy jste hlavou své skupiny, velkým šéfem, který může uplatňovat svou moc. Ale ti, kteří rozumějí skutečné síle, hledají tu druhou, duchovní. Tato síla nechce velet, ale tak dokonale se spojit s Tao, že nikdy nezemřete a budete navěky žít v jejím proudu. Nesmrtelnost je naprosté sjednocení s Tao. Je to největší symbol skutečné síly, dosažitelné jedině tak, že svůj život, současný život, hliněnou výheň, použijete k tomu, abyste pomáhali co nejvíce lidem. Dobře. Nemusím tomu rozumět. Můžete tomu rozumět vy. Chodí mi anděle hvězdného Avalonu, která mě kručí v břiše a vypadly mi dva.
Překážka a pokrok mi chodí. Překážka o rozpuštění utrpení mužů. Snažit se něco pořád čistit v mužské linii. Nebo něco pořád mužům odpouštět, promíjet. A co jsem říkal to druhý? Překážka a pomocník? Jak naplníš své životní poslání, Koveziel? Kam zaměřuješ svou pozornost? Lehkost je pouze tady v teď, ne v minulosti, ne v budoucnosti. Představ si, že tvoje situace je vyřešena. Energie Anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. Dobře, ještě mi chodí dvě karty. A zůstaly mi v ruce. První je Gakáš a druhý je Mavaháš. Odpojení, volba, nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Máš možnost odpojit se od nevyhujícího a zastaralého. A Mavaháš, tři kroky k uzdravení duše. Podlehni jakékoliv emoci a přesto o sobě uvažuj jako o ideálním partnerovi. Nevnucuj názory druhým lidem, si trout. Trošku mi to připomíná mě samotního teď. Jo, že to je i něco takového, co prožívám. I ano, pořád jsem v procesu nějakého uzdravování. A kdo není v téhle době, řekněme to takhle, i tady cítím to, že vám nechci nic vnucovat, jak co bude. A proto se tady pořád zastavuju a pořád sleduju, co mi skutečně chodí, co je moje. A když si to tak teď shrnu, ty karty, tak mi přijde, že všichni máme nějaký svěřený úkol a vyšší odpovědnost a tím je náš život. A ano, přejeme si ho vyladit tak, aby nám byl nápomocný, aby jsme měli, získali tu podporu. Ovšem nemůžeme už přebírat odpovědnost za bolest mužů v našem rodě. Můžeme si odpovědět na to, jak naplníme životní poslání, mimochodem tady za sebou. Možná, že se oddálím. Neoddálím. Kamera dneska zůstává nějaká, ne to. Mám stůl a na něm mám rozloženou z karet novou vizi svého života. Protože jsem se včera zrovna na to ptal, jo, jaká nová vize mýho života se otevírá, nebo, jo. Takže je to něco, na co bychom teď měli hledat odpovědi. Gakáš, nejdřív se ale musíš odpojit od toho starého, od toho nevyhovujícího, což třeba teď právě čím teď právě procházím. Za mnou všechny ty karty hovořily o tom sami, mimochodem. A do té doby, dokud se neodpojíme od toho zastaralého, nevyhovujícího, dokud se neuzavřou všechny dveře, neotevře se nic z toho nového. Aby žádná, jakoby nová energie nepřišla na zmar. Ne, nejdřív se musí všechno zakončit. Takže moje třeba otázky, jo, marný, k mé minulosti, jo, tak jak jsem doteď pracoval, tak jak jsem doteď existoval, to jsou úplně lichý otázky, ku příkladu, jo. Takže já teď vlastně tvořím úplně nový život. Tohle, že se tady setkáváme, je součástí jakoby té minulosti, ale zároveň je to něco, co mě teď jako naplňuje, jako koníček, řekněme to takhle. A ne, nelpím jakoby na tom, co z toho dál bude. Jo, že vlastně každý den to mám jinak. Každý den to mám jinak. A možná vy to máte podobné s jinou oblastí, svou životní, něco se vám zavírá a teď vy se pořád ohlížíte, jestli už jako je to zavřený, nebo se tam ohlížíte, jestli se to náhodou nevrací, odpojení, nevyhovující zastaralé a zároveň proces uzdravování. Já se tím léčím. Jo? Výždění mi na povrch nějaké, řekněme, jak to, nejistoty. Nevyřešené věci, strachy, jo? Podlehni jakékoliv emoci. Vůbec tomu nemusím rozumět a vracím se na začátek. Cítil jsem se na začátku zmatený. A bylo pro mě důležité si to říct, že to s ničím a s nikým nesouvisí a že je to moje zmatenost.
Jsem zmatený, protože mě uvedla v chaos tím, co říkala. Jsem zmatený. Sám o sobě jsem zmatený, nevidím, mám mlhu, nemám dostatek informací, nemůžu se rozhodnout. A zároveň na mě tlačí to, že budu muset něco zaplatit. A mám vlčí mlhu. Takže první fáze, přijmu to. Dám svému nitru hluboké a upřímné ano, tak to mám, tak to je. Oprostím se od očekávání druhých lidí, co si kdo myslí, že bych měl, neměl. A představím si, co pro mě znamená teď hojnost. A může to být proces. Můžete si sbírat v průběhu týdne informace, třeba ze svých snů. No, jako třeba mně chodí různé informace, někde se tomu divím, někdy s tím polemizuju a říkám si, no tak nevím teda, radostí mě to nenaplňuje, že bych třeba měl dělat tohle, ale když teda myslíte, tak to tady budu zvažovat. Jde o to, ujasnit si ve svém nitru, co já chci. Já sám. A ten koveziel jako hluboký rezonátor vědomí vlastně do mě vstoupí a skrze mě to otevírá. Takže odpověď nepřijde zvenčí, přijde zevnitř. Stejně tak, jako se bude manifestovat energie koveziela zevnitř ven. Koveziel navíc ukazuje, že je potřeba se uzemnit. To uzemnění je spojení se s místem, kde jsem, přijetím toho místa, kde jsem, bez toho, aniž by tam bylo někde bude líp. Jak se cítit šťastný v místě, kde žiju? No tak třeba budu-li žít pod továrním komínem a budu žít vedle chemičky, půjde to těžko. A přesto ten koveziel říká, nauč se tam žít tak, abys byl šťastný, aby to nebylo, že manifestuješ něco ze strachu, z odporu, z nepřijetí. Jo, a teď si vzpomeňte na všechny ty myšlenky, útěkový typu, a tak bych třeba mohl prodat byt a přestěhovat se někam, nebo bych si mohl najít práci někde jinde. Něco mi tady říká, že ano, já se můžu odpojit, ale musí to být čistý. Můžu odejít z místa, jo, když budu bydlet vedle chemičky a pod komínem, můžu odejít z toho místa, ale bez toho, aniž bych ho posoudil, odsoudil, jsem tam byl prostě čistě. Čistě jsem tam byl, nechudný. To je ten zamotaný výklad. Truchlení. Sám svého druhu. To mi tam chodilo, když jsem o tom říkal, že vlastně to může být spojeno i se samotou. Jsem sám svého druhu v místě, kde žiju a nikdo se mnou nemluví. Nemám vytvořenou komunitu, se kterou bych byl. Jo, že vlastně to může být důvod, proč vlastně jako odcházím. Že si to uvědomím. Jsem sám svého druhu, není tu nikdo, s kým bych mohl sdílet a proto odcházím. Jo, moje představa hojnosti je třeba být spojený s někým, kdo se mnou bude rezonovat. A může to být i místo, co se mnou může rezonovat. Sám svého druhu je, že už nehledám ani pochopení u druhých lidí. A to mi uleví v novém místě, kde přestanu... Budu víc lhostejný k tomu, co si o mě druzí lidé myslí, jestli se se mnou zpřátelí nebo ne. Padlí andělé. Veno. To už jsme tu měli, že? A přijde mi, že teď tady on představuje nějakou blízkavost toho nového, nepoznaného, od čeho si co si slibuju. Chodí mi, že něco vyčpělo. V místě, kde jste, něco vyčpělo. Něco ztratilo svou exkluzivitu.
něco ztratilo... Pominul důvod. Už více nerezonuje s vaším nitrem. A jde o to, dát teď prostor tomu srdci, aby mě dovedlo tam, kde mám být. Tak schválně, kam nás dovede, jo. Bůh dí. No, není to v našich rukou. Je to všechno tady v energii toho vesmíru, Boha, Boží vůle. Ale můžu přispět svou modlitbou. A říkám modlitbou, protože jde o nějaké uvnitřnění zase. Tedy já nejdu manifestovat. Já jdu žádat. Modlitba za něco. Síla modlitby se může napojit, jako je to, nebo je v napojení, ve spojení s nějakou třeba jinou modlitbou, někoho jiného ještě mi chodí. A k uzdravení celého toho problému může dojít skrze tu vyšší prozřetelnost. Je to podobné, jako když tvrdíte manželovi, že chodíte do kina a on vás pak potká v butiku, když si vyšel koupit cigára. A teď to musíte vysvětlovat. Tahle boží prozřetelnost. Jo, je tu na mysli, že vlastně vaše modlitba se spojí s jinou modlitbou. Takhle se zamotají a uskuteční se něco, co je v božím plánu. Vy už nebudete sami svého druhu, budete mít tu podporu. Zároveň vám to pomůže odpojit se od toho zastaralého a zároveň vám to pomůže cosi uzdravit uvnitř vás. No. Tak. Hvězdní poselství. Tvůj život se zbouřil pro tvé nejvyšší dobro. No, takže nechte ten život bouřit, no. Jako co jinýho vám zbyde de facto. Ani mě nic jinýho nezbyde. Je hodně zajímavý, že nejrychleji dny mi utíkají právě teď, když nemám co na práci a když hrozí to, že nebudu něco mít, co potřebuju. Finance. Je zajímavý, jak ten čas rychle utíká v tu chvíli. Čas je relativní, což mi připomíná film Interstellar, že? Jojo. Jakože tam nejvíc mě fascinuje ta relativita toho času, jak oni klesají u té Gargantui, u té černé díry, na ty okolní planety, kde ten čas běží rychleji, že hodina času strávená na té planetě znamená 7 roků na Zemi. A zatímco jeden zůstane v kosmické lodi na oběžné dráze té planety, tak oni dole uvíznou, oni se vrátí nahoru tak, jak byli, protože tam byli hodinu a ten nahoře tomu uteklo 27 let. A proč o tom hovořím? Že mi přijde, že tady může dojít třeba k nějakému setkání s člověkem, kterého jste dlouho neviděli a který může být tak jiný od toho, co si ho pamatujete, za tak krátký čas. Že to má cosi společného s tím, jak čas je vlastně relativní. A přijde mi, že tu relativitu v tomhle tom případě představují zhuštěné jako zkoušky, zhuštěné do jednoho roku třeba, jo? Kdy člověk hodně vnitřně dozraje, nebo se vnějškově úplně promění, nebo se prostě posune za ten rok tak, že je to téměř nepředstavitelné. A co si to má společného s tímto výkladem? Protože tento člověk právě může být odpovědí na vaše nějaké otázky. Beno mě ještě tahne. Je tu něco nespracovaného z minula. Někdo se tu flákal. Tak. Dobrá. Takhle to nechám. Vidíte? Karty nemusí vždycky dát jasnou odpověď,
a nemusí nás vždycky nasměřovat ku předu, zvlášť když to není v našem nejvyšším záměru. Někdy máme být zmatení, máme si dovolit nevědět, někdy ty informace mají jenom oslovit nějaký místa, aby se něco otevřelo, což může vyvolat ještě větší zmatek a je to v naprostém pořádku. A my se máme v tom chaosu naučit víc být ve svém nitru a ladit se na to, co se uvnitř nás otevírá. Protože to, co se otevírá, je cesta, kterou máme jít. Která představuje naši schopnost reagovat na to, co přichází. Tak ať máte té vnitřní síly dělat kroky do neznáma, ať máte hodně lásky plné srdce a schopnost přijímat svoje chyby, stejně jako chyby druhých lidí, aniž byste něco museli někomu promíjet, odpouštět a řešit je. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.